Zdravíčko, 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 zdravím vás, Survival House 2.97 Leon a Trýznitel. Trýznitel. Že Trýznitel, chudák. Přesně tak. To je Tereska. Easy. Tereska je Trýznitel. Trýznitel, Tereska. Terespiny. Tak jo, random. A když to jde, tyhle chaos, píčenej, vole! Já jsem dostal orka, můžeme rejšknutnout? Já jsem dostal přesně tu rasu, kterou jsem chtěl, lul. Já nechcem hrát, já jsem dostal. Tak jo, tak to zkusíme zachovat. Budem doufat, že to dáme. I když tomu nevěřím, ale budíš. Já jsem varovat hrou pasivní hru. Respiny vzal si z bombardování. Doufám, že jo. Bombardování, já vůbec ne. Mercenárky mají bombardování jako bonus. Jakože to ničí ty budovy, jo? Jo. Dobře, tak já si skapu jako první, tak vidím. Ne. Leona mám nahoře, ty respy na dole. Když jsem ho na středu. Takže seš... To zní hezky. Já jsem pěkný hajzl. A jseš vlevo nebo vpravo? Proč mají všechno dražší? Ty chaosáci posraný. Lebo jsou moc dobrý. No to jo, ty určitě, vole, takový šumky. Maximálně jediný dobrý je ten hrdina poslední, který, ale to jsem si bonus nebral. Já mám orkov, hej, takže míně hovor, kto je zlý. Jakože, já jsem rip. Já mám trotlou. Tak máš dobré, no. Co má Tereska? Však mercenary. No, jo, ty máte mercenarky. No, ale ty začátek jako nejsou špatný, no, to je pravda, ty. Ale moji... On nemá bombardování, je to v pohodě. Má jo, moji milova... Nemá. No, ještě mě nic nebombardoval, takže zatím ne. Já mám zase svoji milovaný horkou. Doktor už healuje, on hraje... Ty jsi dal specializaci na Witch Doktory, Leone. Ne, já jsem si dal specializaci na Base Defense. Jo. Tak díky, že jsi mi to porozradil. já taky jedu každou hru, takže jako nic novýho. Aha. Ne, tak to mi v podstatě nic moc nepomůže, protože já jedu hodně taky za, jakoby defense. Na začátku, takže. Já jdu defense, takže všichni z začátku budete pušovat kasárny. No, no ale mě se to taky počítá, u mě to taky počítá. Čau Kisejme, vítám tě v mé base. Čau. Velmi dlouho jsem se tam ohrýval však, že? Vřele tě vítám, tady máš pár spírů do hlavy. No, super. Au. Zabíje ma. To bolelo, au. Zabíjajú ma, au. A či s tou bolíš takvíť? Hej no. Prečo ja som musel sa orkovať zase? To nie je len spravodlivé. Ty máš zase orky, ježiši. Hey, já mám vždy orkou. Akože keď mají do orkou, jsem to já. Je velmi malá šance, že to někdy bude. Ale ty máš upgrade na šamany, ne? Hej, no, dal jsem si šamana. No. Tak nevím, co to urobí, ale... Možná hovno jako vždy. Treba něco zkusit aspoň. Zase hovno jako vždy u týhle rasy. No. Zdokonalení dokončeno. Tak snaha byla. No. Tak to je dobrý, snažit se je dobrý. No, tak se napíš. Cípnik. To je tvoje nová hymna? Jo. Dobrá, to je dobrá. Jdu si za vítězstvím, tak proto to tak musím. Aha, okej. Tak jako já tě neohrozujem, no, takže v pohodě si. No to jo, ty mě neohrozujem. Neohrožím tě. Tohle ten heal je dobrý na těch šamanech. Ale tak na, možno na toto, ale na late game pochybujem, že mi to pomôže. Tam už potom nebudeme mať dobré jednotky dosť. Dostajem cez držku. Prečo moje jednotky odchádzajú z bitky? Ako vráca? Žebrák jeden lesnivý. To neviem, proč to dělá chcípak jeden. No, sabotujú ma tu.
těle. Všechno mám dražší, tyjo, to je hrozný. Je, no. Zasraný... Survaj si, cínim, co se je. Všechno drahý, jak cíně. Ty máš na midě dvojku, už si bys rádo, ne? No jo, tak musel jsem tam něco udělat. Musel si. Potom budu muset aj já tým pádom. Sa budeme pušovať cez mid, jak debilkovia, to nemá veľký význam. Tak význam to má. Od jídle hře už asi končíme, co? To se uvidí. Možná jo. A, když mě tady GG zase otravuje. Ale Diesel? GG. To GG. Jinak zdravíme Dieselovi, já samozřejmě ve cestě zdraví. Diesel mě dneska jenom napsal, že hrát nejde. Jo. Škoda. Já bych s ním chtěl podlobit do vězda. Když mít Battle for Middle Earth jedničku, tak pak můžeme dát. Jo. Dát, to bude Legranda. Ano, vezmeme Satana, budeme minimálně třeš, někoho vezmeme. A uvidíme. Jo. Nezvěcuj můj posvátný háj! Čo? To ti hovorí? U démonov? Jo, u démonov. Tak to je zajímavé. já bych to nazval záchodem, ale fajn, když to říkáš o posvátný háj. U démonů mám posvátný háj, no dobré, no. Tak mám posvátný háj. Já ti říkal, že ty démoni jsou na hovno. Tak to ne je pred, akože to nejde o to, že sú na hovno kvôli posvátnemu háju, ale... Také podivné, no. Nebudeme sa vybávať, je to trošku podivné. Je to divný, no. Jako to si budem povedať. Tak možno oni to tak vidia. Nebudeme im brať tie ilúzie. Mě zajímá, kdo z vás dvou na mě upgradeuje jako první. Tipně si, že Adam. Ten je taky základný, že on to upgradeně a nic to nevšimneš. Chci zase pozrieš, že nějak to pušuje. Aha, on má už na trojke. Dobré, no. Já si to všimnu, neboj, protože mě to tady bude stát permanentně u kasáren. Bude potřeba víc zlata. Je možné. Nemožné. To je no zajímavé, velmi zajímavé. Všakže dobrá teorie. Dobrý má takovou myšlenku. Velmi zajímavá myšlenka. Mhm. Držím se jej, no. Sa vyplatí. Pomáhá to zatím? Velmi, jakože... To musím zdůraznit svoji spokojenost. Tvá myšlenka mě neuspokojuje. Tak na to ti jebem. Sponče nejebeš na mě. Ty koko, ty tvoji, oni Felstalkery mají o 50 viac HP jako moji, teda, to je fakt férovka. Felstalker. Adam má, Synchr má ambiru trojku. No. A to je jenom na chvíli. Hej, takže jenom na chvíli. Uděláš čtvorka, no dobré, no. To je pěkné teda. To jsem nechtěl říct, zase tohle ne. On chodí. On pouze chodí farmit. Ty se jeme, to není ofenziva proti tobě. No jo, určitě. Je dobré, že se chce bavit toho nejslabšího jako prvého, ne? Ale já tě nechci zničit. Ty se jeme. Ale zničím, trošku předbíháš, nejslabší je tady Terry, po něm jsem já a pak ty. Možná tady je silnější, jak já nevím. Terry je šéfis. Terry je šéfis pouze pokud má nemrtvý. Aha, no dobré, no. Jakože s nemrtvým nevím, ako může být někdo šéfis, ale dobré. Jako já nevím. On dokázal bez fortressky porazit 3. Dobře. Tak ale je otázka, či to bylo fakt, že vlastně nás, protože... Někdo tam to jebal a se to jebal navzájem a mají čas pravili. A to zní logicky. To jo.
Aj, no. A to bych vsadil, vole. To se vsaď. Radšej. Ale na tom jdu se to už začíná hrozně množit žlutou barvou. Jo, no, jako to, to tam chci. To se mi líbí, to je příjemný. Co ti povedal, že ho má zničí, jako pojď se kolik tam je. Tak ho zanéčo. Znič. A čím? Ako se špičo, ne, za mě. Tak ho zničí, dobre, jde, počkaj, už jde. Zvíhám. Já tuhle hru defenzivně po celou hru. No, to je dobré. Proto nikdy nevyhrávám. To jsi mě dostal, prý tak ho zničí. To je dost easy. Já jsem poprvé u snipera. Dobrej. Na zdravíčko, zdravíčko. To ustřílíš. Buď zdrav. No, mi věš, že to dáj. Já se nebudu. Zdokonalení dokončí. Ticho. Až je tady moc ticho. Terry má také upgrade, že jsem než prdel, to jak se podarilo. Má pěkný vej. Jakože, what the fuck? To, že má také upgrade. Trošku moc, ne? Že tak trošku moc? To nevypadá příjemně, upgrade. To teda ne. Jako ta mercenárka, já plně nemám šanci proti mercenárce, hoď si čo urobiť. Tak co, kysíme, jak se ti daří Jamidu? Velmi nijak. Tak ti to povím, velmi nijak. Jak to tak vypadá z mého pohledu mapy, tak já pořád chodí takový drobný dráčci. Ano. Za strany píšvíci jsou to, no. Takový chcípáci malý. Ty tady ke mně pořád plýsuješ nějaký healing vardy. No, moc to nepomáhá. Ten heal je dost trapný, to mi pojde rovno. No, ale ty totémy jsou lepší jak vítanci. Na druhou stranu. To je super teda fakt. Jo, to ti pomůže, hodně. Přesně tak, to má pomoci. To se vyplatí, no. Mám 4-2. Prostě to mercenary je příliš silné, to nemůžem dať. Když myslíš? Musíš říkat, že jsi silnej ty. Já jsem, ale... jsou jednoducho věci, které ani poloboh jako já nezvládne. Poloboh. Bohužel. Co to říkáš? Ty drapis to říkám. Pizzo. Ale mě pušuješ třeba. No a čo z toho, aj tak tě nemám jako vypušovat. Tak farmíš se. Strašně. Myslím si, že... late game mám v kapse. Dokonalení. Tímto svým farmením geniálním, že to zvádzám. Abych povedl, že late game tady má v kapse někdo jiný, ale... No má v piči late game. Nemají orkové náhodou rychlej early game? Dobrej? No však jakože zatím prežívám, takže zatím jsem v pohodě. Ale už potom to bude dost na hovno, potom ani neprežijem už. Já myslel, že ty démoni jsou na to, na late game. Už ne, na čo jsou ani démoni vůbec. To jsou na hovno. Mercenárky jsou na early game prý. Mercenárky jsou na všetko. Hlavně na Allahu Akbar. Já no. Ten upgrade se mi hodně líbil. Respektive bonus. Tak máš vision po celý mapě prakticky. Však no nekup to, chápeš. Také něco. Výzkum byl dokončen. Máš bloodlust, jo. Výzkum byl dokončen. No samozřejmě, že má kysím bloodlust. Kongrác. No a čo, že mám bloodlust? Čo mi to pomáže? Nikam jsem se nedostal ještě. No, to by to nepomůže, ale mně se to nelíbí. To
tak to už je tvoje srajda. Mně se nepáčí, že mám morkov, a co s tím mám urobiť? To se mi nepáčí ještě víc. Adam už někde obsadil budovu, fajn. Bojím se, že to je na mě. Ne, nemusí se bát, na tebe to není. Ty jsi mě tak netlačil do zadku. Já si mu to nechcel dať, jakože... Já šel zpředu. Ty jsi šel za strany. Jo. Zpředu si měl jít ty, ale ne, někde si plákáš. Fuck me sideways. Jako ten income by mi trošku prospěl, ale zatím tě nechám žít chvíli. Je, on je hodnej. Ještě chvíli užívej svého. Na chvíli, zatím je hodnej. Ještě užívej chvíli svého bídného života. A však pohodě. Já se připravím mezi tím. Však pohoda. Však pohoda. Přesně, pohodička. Tam se mi nelíbí. Pohodička, pohoda. A místo čeho jedou ty? Ty, Mr. Drake. Koho destroyery, aha, dobrý, destroyery. No. Ah, stan, to skoupím. Tak to koup, a to se vyplatí. A to se vyplatí. No, aby ne. Dá se mi to nebo tam my dva fajtit jenom vy dva, ne, všichni tři tam fajtit dobrý. Jo, jenom já tam nejsem. To len oni, mercenary má neviditeľnosť. Čo úplne nechápem veľmi tú pointu toho, lebo... No to je ničemu ne. Akože... Chvíľku možno budeš neviditeľný, jej, ale aj tak... Jako provieš, že na tebe dvakrát možná vieš nevystrieť z začátku. No ne, akože to je len tak, že keď nie si blízko nepriateľa, takže si nevšimne, dajme tomu, že... Ide tvoja waveka po line, dokým sa k nemu nedostanú tvoje jednotky. No, ale to je takový... Ale to je iba chvíľka, je ako moment, kým sa k tebe dostanú nepriateľové jednotky, je iba veľmi krátky. Je to takový na prtnou. Akože funguje to očividne aj na budovy, čiže akože proti ultimátke je to asi fajn, ale neviem, či ultimátka to neanuluje. Úprimne, takže... Tiežko říct, no. To už teraz by som musel... Niekto mne tady na to pušuje. To tě kde pušuje? Nevím, něco mi tady ničí baraxi. Nevíš o tom něco? Nie, nikdy se tím neděje. Ty jsi vymyslel. No mé, já tvrdil jsi to vymyslel, prostě. OK. Že dokáž mi, že ti někdo ničí barax. Že dokáž mi to, dokáž mi to. Jo, dokáž mi to. Tak se koukni semka. čo semka? To jsem nepochopil, semka. Pojď se semka. Nepozrám se semka, nevím, či to je. Nerozumím ti, nemluvím řečí tvého kmene. A to se omlouvám. Dává naši dama kasa. To co? Co? Nic, že namiduje hrdina, jsem nic neslyšel. Já jsem ho viděl dávno. Nevím, kam se pozeráš, ale... Bohužel... Kam se pozdírám? Na svoju bejsku. Tak to je zlé, to bys nemal. To jo no, aby ti neboleli oči. Ale jo, vypadnu ti oči z důlku. Jo no, a to není hezký. Je, konečně, to není hezký pohled. A to se nevyplácí. Ne. Tak jedem, ať to siští. Tak kam jedem? Do útoku. Může taky? Jo, na skoci. Jej, jedu. A dupni na to zbrdé!
nemyslel spravit toto, ale má to logiku. Určitě ne. Ale no. Či? Ne. Asi ne. Ako je, nejakú má samozrejme, ale má to, aj svoje, má to aj svoje rizika. To sa mi nepáči veľmi. Risotto je dobrý. Ako risotto, áno. No. Risotto je fajne. Ty vole, co? Mercenári pochcatí. Koktejl, no, bom, že... koktejl, no... Asi to bude asi na teba. Možno na teba to bude. Ne, na mě, ne, na mě. No, je to na mid, no. Tak máš tě asi tentokrát. Taky dělám na výzkumu, no. Bič, výzkum dokončen, bič. Taky pracuji na výzkumu. Tak pracuj, zmrte, pracuj. Dělám na tom. Ty bídáku, tu práce stojí za hovnu. Ty schnilý ovoce. Ten hrdina tam se pěkně na XP, no. Doufám, že moc nevím. Ano. Však to doufám, že moc ne. Vidím, že už aj oni. Leon trošku tam poslal něco na ten mid. Ty povedal, že už dosť dlho tam bol slabý na tom ide. Už viac nebude utláčaný nami. No jo. Jedeme výzkum ničit. Chce zničit nějaký výzkum, či co? Ne, že výzkumuju, že výzkumávám, zkoumám. No, okej, okej. Já, že všeho bys to chcel zničit, pre pána. No to snad, ne? Ty jo. Kože, to snad, ne, vole, to snad, ne. Tak to ne, tak to ne. Jako já přemýšlím velice tvrdě. No tak to musí bolet, to musí bolet. To je tvrdý myšlení. Je no. Jakože ten posratý oný... koktejl tam už je dost dlouho, nezasávám na tom jde. No to jo no, by mohl chcípnout. Mohl by no. Zakmen Darkspear. No zbohom, za nějaký tribe, co ty. No. Tipnem si, poslal ho na mid. Takže. Jo, asi jo. No jasné. Ale tohle není dobrý, no, on by to chytalo chytně schytat, ten jeho hrdina. No, no. No. Ale uvidí, no, teprve. To uvidí! No a jen ten hero skapal, okej. Okay. Teraz se bude expiť jen tento. Shadow Hunter.
Ale jsem si napřed poslal dalšího šikláka. Nadbám. To prostě treba, no to jsme potřebovali toto. Ježiši gázu. No taky, taky šupák. Tak oni si tam hrdilé pobijou vesky. Ne, no však nech se... Nech se zabaví a chlapci, no. Dokonalení dokončen. Vedneme si armory. Zkusme ostří. Zkusím tvé ostří, dobře. No však můžeš. Proč nie? Takže je to aj za výhodnou cenu. Dám ti discount, ak budeš chtít. No nevím no, ten gázlou chů asi musel na XP. Ne, no ako gázlou je strašný shit. Zase... Možná i celé upřímně ty gazlo je úplný šupák. Výzkum byl dokončen. Gazlow je bohužel pro něho nehorázný vetešák. To je pěkný vetešák. No. Ale jako však, proč ho potom neposlat na mid, no. Já jsem ho těž poslal na mid svoje najvětšího šupak. Proč nejdeš potom herovi? Proč ten můj tu zabíjá blbých trotlov, ty vele, nač? No, dobré. Onže tak. Au. I've got a rocket in my pocket. Ha ha ha. Máme tady Kisejmiho Samura. No, to je ťažký šéf. Týpek. Ste Samuro, ten to dá. Ten spraví dieru do sveta. To je cápek. Svojou demenciou. Je to no. Je to tvrdý týpek, no. Tvrdý jako žula. Tvrdý jako kcanky. No, už to má onoho Tinkera, ten ma zatrbe. Na Tinkera nemám. Takže můj chudák Samur proti Tinkerovi nemá žádnou šanci. Oši? Nie. Elite barrack se nějaký bonus? No, to nevím teda. Rybíte request light barracks. A, tak to teda nevím. No, můj Samur je v prdeli. Asi neděláte normálně upgrade ve věžích, co? Ve věžích upgrade děláme. No, mě tady píše, že potřebuji Elite Barracks na to. Ako kedy, no. Akože, prostě to mercenary je o toľko silnější jak ty orkové, že to se jednoducho nedá. To prostě nemůžem dát při tom mercenary, absolutně. Ty moji jsou úplně slabí. To já mám ještě vyšší upgrade jako on a nedávám ho vůbec. To je jsou úplně šíťáci. To se mi velmi vyplatí, no. Jsem rád, že hrám za těch posratých orků. Tam by som mohl zase prehrať. By som to mohl krásně prejebať zase. Ale môžu tí moji, jenky byť také slabé.
můžou. Já vím. Položil jsem si radši skvotat. Položil jsem se na otázku a já jsem si odpověděl. Vidíš, jak jsi dobrý. Já vím. Jsem se hrdý. No pome. Aha, ona měla apo na dvojku, no dobré, no. Kdo? No, mercenárka. A, teprv? Ok. Tak nějak jsme nemají zatím potřebu na seba upgradeovat, no tak, víš, no. Boj zatím v píse celkom. To se jako ty celou dobu zaměřuješ jenom na mě. No, tak Adam tam vyšel apovat, tak jsem tam apola já, ale já jsem nemal vlastně důvod nikam něče apovat. Takže jako, víš, no. Tak to je, no. Musíme s tím žít. No však pořád. No jo. A tady taky posledních 5 minut fight tím s Synchrem, on má na dvojce a na jedničce. Naštěstí, že jdu bylce, kterým se na tom můžu držet. To je dobré. On má 7-2. Já mám 6-6 a nejsem schopný ho pretlačit. Čo toto je za bullshit? Zase mi někdo. Ako je toto vyvážené? To je velmi vyvážené. Je velmi, no. Je to na pováženie, podle mě. Ne, nechcem koktejl. Strč ho dopredu. Chci pak jeden. Chtěl si nedávám. To zase na Miděho poslal, jesis Maria. No paráda, teda všetky moje jednotky tam zabuguje ten sprostý hero. Aj. No už dával 8. Paráda, no. To je hezký, no, když jsem tě nechci, kamarád. Je to, no. A čo s tím mám robit, no? Môžem tam poslať zase ďalšieho svojho úžasného hera aj na mid. Ale ten bude iba level 1. Takže to nebude mať veľký význam. To nebude hezké. No, to ne. Aha, okej, no. Bože. Adam. Spak. Ty ma nutíš takým veciam. Jakým veciam? Ale nemusím to robiť teraz, keď on tam poslal hera, chápeš? Teraz ho viac nafídíš. No, ja som to upgradeoval už dávno. Hej, to najdeši mohu. Už tam dávno. Neopravdu? Na to pere, no. Keď tak hovoríš... No. Nevěř mi! Nevěř! Jsem bezvěrec. Nevěříš? Tak nevěř! Nevěřím. Ani nebudem věřit, no. Sedem ti na těm nahlávoštím to. Já nevypušujem to mercenárku, prisahám, že nemám šancu. Já zase nevypušujem nikdy tebe. To je fajn, ale akože já už by som mal vypušovat po mě tu mercenárku nějak, ale stále mi to nikdy nejde. Je, ona mě vyplnit tvá manu s tím mercenárky. To se nedá, jako ty vole. Mercenárku dát nemůžem. Výzkum byl dokončen. Fell hound. Výtečně, zabil jsem ho. Zabil jsem hrdina na středu. Zabil jsi hrdina? Jo. Zabil jsi hrdináča.
jsem udělal. Jaj, stragujem. Stragujem velmi. Je, ty už máš taky upgrady. Jo, no, tak jsem se pridal. No, jsem spodal, že nechám tě v tom samého. To jsi udělal velmi dobře. Já vím. Já jsem se pyšný. Co je to za pičovina? Aha. Jo no. To je hodně velká pičovina. To teda jo. A to se neví... Tadle hra je nějaká klidná. Hmm. A to se nevyplatí. To ne. No... Aspoň se dostaneme do doby, kdy budeme mít vyšší upgrady. Hmm, tak a potom už to by o ničo, no se budeme střílet s ultimátkami a... To už je potom také, no. To je pravda. Potom se budeme střílet ultimátkami. Zvláštní, že to říkáme my dva, který máme proti sobě na levelu 1, Baraxi. Hmm, a tak to je jakože... To z jedno, na jaké úrovni mám Baraxi proti sebe. Ultimátku já tě mám šupnu, takže... Takže jako... No to jo. Už aký mám na teba Barax. Co ti mám srať? Kamo, vyvolaj toho medveďa. To je dement, on to medveďa nevolá. Tak to som rád, že som ho poslal na ten mid a on nevyvolá ani toho medveďa z prostého. To je kreten. Ja, Beastmaster, ty si tiež taká šunka. Už trošičku pušujem tu mercenárku, ale nič moc, no. Nič moc. Tak vám to povedem, nič moc. Je to taká trošička. Taká chabá trošička. A ja nejsem žádný troškaš. Jsem žádný Zdeněk troška. Jako ne, že bych ho hejtoval, ale nejsem žádný Zdeněk troška. Už máš být nějaký damage do budov, si myslím. Cože? Že už máš nějaký damage do budov. Jaký damage do budov? Co je takhle? Ako to, že ma zastlačí zpět? Je bullshit toto. Proč ten můj hero jde hore? Vysvětlí mi to někdo, co je to? On je jak sprostý ten hero, že jde hore. Nevím, ale radši jsem musel sem na kvůli tomu poslat svýho. A načo, však ten můj hero se otočí naspäť. On len dočasně tam jde hore, ale nechápem načo. Teď už neutočí. No, tak dobré, no, tak se to robí je mlátí, jak debilkovia. Do hore. Bude ke mně a nebude farmit. Je, výborné toto. Začne ten Majer taký sprostý, vážně. Celé to posral ten Majer, lebo on musí jít z hore. Kde nemá ani armádu, ani nič. Katastrofa toto. No dobre si to zahral, Beastmaster Rexar. Dobre si to vymyslel, no to som rád. Som na teba hrdý. To by som aj sám nevymyslel. Takýto sraj, čo som to spravil. Debil. Vážne debil. Myslím, že to by fajtil na mide? Ne, on ide hore. O prečo ne? A to se vyplatí, to se vyplatí! Tak určite. Tak určite. Ech, chudák. Ten Rexar, to je chudák, neuvěřitelný. To je chudáčik. Je no. Víš no, tak to zase no. A naplním osu. Ty Leone, ty tam zápasíš docela. Ty Leone má income 225, jo. Ty jdeš na nějaký income. Leone... Jak víš, jaký mám income? Teď ti to ukazuje nad budovou. Když to vždy vyjde ten income. Okay. Ale to může mít asi jenom on, ne, když má ten specialitu na obranu. Já nevím, však 225 income není na maximum, keď máš income? Nevím. Či? Ne, já nevím už. Takový pocit, že ne. A on má 12, on má na 12 damage, já ani na 12 damage nemůžem. Tak to je dobré, no, na 12 damage. Akože... Kdo na 12?
Oni, Leon má na 12 damage. Aspoň teda uranged. Ano. V pohodě, v pohodě. Nebudem sa obávať, je to v pohodě. Je to v pohodě, pušujete mě stále. No a čo? Ale já to tě nedám. Protože se specializuje na obranu z basky, proto mě nedáváš. Ale jako no. Já jsem slabý na pušování, víš co? Na tom něco bude. Takže já jsem... Jakže já... Au. Jeda, rocket in my pocket, chod na prdele. No, na mě poslal. Rocket in my pocket. To nepotěší, no to nepotěší. Vysvětlite mi, ako ho môžem stále nedávať, ja to nechápam. Blbý mercenári. Príliš nabušený. Ja potrebuji upgradovať. Nič nepotrebuješ. Mierne napadnul, ja budu brečet. Ja nemyslím na tebe. Breč. Tak breč. Inker mě pošuje fest. Tak si Inker je festiak. A ne, že ne. Že tě pušuju, to bude v pohodě. Já se teď zbavím zelenýho. Neboť na mě čeká takovej dobrá věc, se mě tady pomoče. Tak už mi pomůž mi se zbavit toho zeleného, lebo vážně ma to nebaví s ním. V kuse se snažím pušit, já stále to nejde. Zelený bude za chvíli ze hry. To je super. Se na tom pracuje. To je vážně super. Slyšíš to tady? Ale proč to mám všechno dražší, kurva? Ty vole, i tady to je dražší, no to snad je možný. Tak lebo ty nejsi nějaká lacná, kurva. Co si myslíš? Šéf, můžu být ve výhodě, že mám všechno dvakrát dražší. No lebo. Jsi šéf. Šéf jako ty, pre pána. No ja pušujem už trošku toho mercenary konečne, fakt, už som nadšený z toho, že konečne sa mi to podarilo pušnúť. No vidíš, si kurvný. Konečne som ho pušol, jesis Maria, no si som to nezničil, ale aspoň na polovičku som mu to trošku zrujnoval. Aj, že mi to trvalo, to konečne pušnúť. Stojí 900, aj ako trošku drahé, nemyslíte? No dobré, by som mohol zničiť tu barax, fakt, nič to, prosím ťa. Nič to. Ničiť, to jak dlho mu vydrží to barax, by si mňa prdel. Akože, what the fuck, jak to, že mu to barax stále vydrží. Toto není dobré. Toto ale vôbec není dobré. No jeda. Musím hodovat na duši. Znělo asi orkové. Čo? To znělo hodně orksky. No ne, to je Tichondrius, pre pána, to je od oných, od démonov. No znič to, konečne som mu zničil barax. No dobre, už ničím toho zeleného, takže... Nezničil som mu ten barax! Tereska je ničená. 100 HP má, hej, jeho barak má 100 HP, prosím pekne. To padne HP. Ja som to nezničil. Akože, ak to nepadne teraz, rageujem. Rageujem, on tam poslal hera, rageujem. Možno aj rage quit? No ja nechcem hrať, on tam poslal moje hera, ja to teraz nezničím, kvôli tomu. Uči si. Toto je ako už nehoráznosť. No ja tam poslal hera, teda to nezničím tým pádom. Ale ja možná uvidím tvoje base poprvý. To je super, no nie? My jste tam stakli, vej. Aha, tak neuvidím, tvoje upgrady jsou trošku fast. No čo, že mám fast upgrade. Proč tam jedou všichni teďkon najednou? Co to staklo, no se stává. Ale chápeš to, že já nezničím jen tomu barák s tomu zelenému, už jsem se tam konečně dostal k němu a já to prostě nezničím. Měli tě už úplnou prdel. Makteridon ještě s nami jde, no paráda. Akože, to si každý želá. To si každý želá takéto niečo. Upgradu tohle.
No Makridone jsem tam potřeboval, jako nezlob se na mě. Tak nebudu se zlobit. Tyhle, teď jste se na mě sesypali, zrovna jsem si udělal upgrade na automátní weaponky a vy jste se na mě sesypali, ty oči. Zrovna jsem si utíral, prdel. Vy jste se na mě sesypali. Tak to je zupale, no. Už vypušuj toho zelda, prosím tě, já jsem takmer zničil barak. No to vážně sere. Já, víš, já na něj nemůžu totiž používat ultimátní weaponky. Kvůli tomu, že ho nevidím, že jo? Ej, no, tak musíš počkat, k němu přijdeš, to je... Já si myslím, že to je ultimátka odhalí, ale zjavně ne. Tak to je jedna výhoda toho. Ona je poslal dvoj herov. Dobré, no, tak dvoj herov, chlapče. Tak okej, okay, tak budem bojovat proti dvom herom. Tým pádem na teba nemůžu oni posílat, takže pušuj ho, poradně. Ty už takto, hej. Ultimátku mu tam trpneš. No, dobré, no. Chudák. Někdo na mě upgradeoval na trojku. Já no, už má začínat vážně zhrát, jakože nebám to s tím bolo. Výborně, rád tě slyším. No. Oni to musí zničit, takže... No, v pohodě. Ještě tento zelený má tu sere za spoda, jako to už tak ne. Tady pokračuj, dobrá práce, by the way. No, to je hrozně otravný. No, má být otravný. No, stále se musím soustředit na tohto dole, lebo já neskápat. Pošel na něho plný load a už toto fakt nemůže odpušovat naspäť, toto nemůže prežít, keď toto na všetko pošle. Neverím tomu. Toto prežije, no. Tak už to je cheat, no, neverím tomu, že toto může prežiť. Hodně štěstí. Hodně štěstí, prosím tě po cestě, ať to všechno umře. Jo no. Samozřejmě jako, dopad. Jakože Kazlou ještě tu ty vole žije, hej, no tak to je srdce. Kolik ty many máš? Já. Na dvakrát bože, no. Já jich mám dost. Kolik stojí ultimátka many? Spojenecký hrdina. Ultimátka něco stojí. 300 pade. No, tak to je randy. Erandál, vole. Tak aspoň mám ze zdolejška klid. Jo no. Já ho samozřejmě zničit nechci. Jenom jsem od tebe chtěl mít klid, abych se mohl soustředit teď na Leona. No teraz na Leona já idem tě všetko, lebo už vážně ma sere. Jak tě seru? Máš toľko upgradeov na ty oných ranged, že ty ma úplně dávají, len samotný ranged. Ty kokso, čekuje to, jaké má vyupgradeovaný všetky. Mně se nezdá. Nechutné. Mně se nezdá. To je velmi nepříjemné. Je, no ještě tu Herana já posílala, chápeš to? No chápeš? Hera jsem tam poslal z důvodu obrany. Jasné. No jasné, to ti tak verím. No ona to je z důvodu obrany. A se tam snažím před tebou bránit. Ale pič. Aha, oši, tohle je bitva, to je bitva, to je bitva. No jo, no ale můj samuraj je zase velmi inteligentní a zase zašel odrbať hore. To je týpek fakt. Ty moje hero je tak sprostý strašně. Tu se chodí a hore. Zase ho nevypušujem, lebo T-Pex spravil dalšího hera na mě. Super, jsem rád, fakt. GG game. Tak žolo. Když si čekáš, na něj bude místo. No už mi skapal her. Což nebude. Což nebude, no. Ako, ja neviem, mama, ja vypálí tú ultimátku na neho, na ten jeho takmer mŕtvý varák z toho zeleného, mi sa vážne nechce. Ako ten jeho varák je pre mŕtvý. To nechcem strádiť, ty vole. Je úplne mŕtvý, ale nedokážeš to zničiť. Akože, koľko má teraz, on sa teraz zhealoval, no má tisícku, kapieš, tak to by s jedným pušom zničím, len to má v kuse hera. No už nemá, už som ho zabil. Ale ak sa tam niečo postavieš, tak je to v prdel. Ty vole, zabíte to, to není možné! Prosím, konečně, agónia skončila. Agónia skončila, prosím, já už jsem se že opadně. Do nekonečna jsem ho tu pušel jako úplný debil. A nič se nedarilo. No kura. Tak trošku odáchnuť. No, ty teda máš chýra. Mám chýra, no. A ten chýra, mojho samura, jeho trsného samura, akože to si nesrdí.
Ano. Drsný samurák, protože s ním se nesem. To je prostě drsňák. Ty vole, kde má, kde bere ten damage ten samurák? Tak on aspoň dává kritikály, no ale na budově je slabý, takže je to úplně jedno. No, je mrtvý, děkuji. Je mrtvý, jasně, že je mrtvý. Já jsem ho poslal, aby se zbavil hlavně toho tvojho era, že tam bol. Ještě ma to tak nebavilo. Ne. Jestli chcete někdo pozvět, to klidně GGho do hovoru, ale já ho tady nechci asi. Víš co, on si chce poslednout, proč ta hra trvá tak dlouho. To je zajímavé. A ta hra trvá docela dlouho, to je pravda. Já posílám najsilnějšího hera už na toho dole, něho dorazím. Jako, no, já ho dorazím, ale nevím, jestli to přijde. On, všetci ty herové jdu na mě, hej, tak to je paráda. On si postaví hero na midě a všichni herové se otočí na mě. To je drsné, to je vážně drsné, chlapci, jako, nebudeme se ojebávat, to je drsné. Zdělat, prožíváš, kamaráde. Já už jsem z toho zmagoril. Já už jsem piči. Jsou úplná fetka. Já jsem tam přijím za chvilku. Jsou úplná fetka. Ty vado, ten push. Co mu robí moje hero? Nemáš to jednoduchý. Moje hero nějak zdechyně, ty vole. To halo, zničte to. Čo nám to dlouho trvá? Mám tu dvou herou. Jsem ten schopný zničit. A ještě aj tyva Leon ma zase odtlačí naspäť so svojimi milionovými upgrade-mi. To je bullshit, ale nehorázný. Můžu se zeptat, jak dlouho už hrajete? Ne. Ne. Bohužel. 50 minut? A to jste se ještě nezabili. Ne, jenom tady ztratili jednu barax. Cítíš to jako věčnost, jakože fakt. To je taková nekonečná hra. Dobré, ne, nejsem, lebo akože mám oných orkov, ale prežívám, kámo, prežívám jak najetí šéf. Ne, mě spíš udivuje, že si tak dlouho přežil, víš. Za kmen. No. Já, docela dobrý bonus ty šamaní, kysejme, za orky. Tak nejsou zlí, no. Nebudem se najebávat, nejsou zlí. Hele, takže, schrnul bych to. Chaos, všechno má dražší. Income maximální má nižší než všichni. Takže já nevím, jako co je na tom chaosu tak dobrýho. Nevím. Oni mají jednu super věc, ale toho ultimátního hera. No, tak to je všechno hezký, no, ale to je jako všechno. No. Tam to začíná a končí. I ten Doombringer, ten je taky dobrý, jo. Doombringer, no, asi je dobrý, no. Zamok natal. Zamok nachcel, no, tak to je skvělý, zase nějaký no. Nachcel tady přijít. Tak, když už to vy máte, ty hero, tak já bych mohl poslat hera, ne? To si povedal. Tady padá, už druhá barax. Mhm. Tak já už jsem poslal všechno na něho, já už ho chcem dorazit. A tady je tady s váma? Tady s náma je, jenom nechce mluvit. Ako je... Je všade prítomný, víš, jako. Ale víš co, ta každá stovka na tom upgradeu, který já dám, je prostě znát, jo. Asi je to drahý. No moje her... Hej, no moje hero to asi skape. Už to vidím. Ale one ty hrají za kůňesu, že? Troly. On to trolí. On to trolí. No, najviac. Trolí to najvác. Kože najvác. Ty vole, můj ultimátní hero tu skape kvůli tej base. Já jedu moji ultimátní taktiku. To je dobré. Base defense. Ti želám. Neskape, ještě na mě půjde. Počkej, ty zase jedeš to. Co? Zase jde no, to, no. Zase ten milion defense. Zase to jde, no, jakože, jak si věděl. Takže on se zabetonuje přímo. Ty koko, jim tam všetko skapalo, čo ti jebe. Dobře. Tak tady právě prohrál, takže už o jednoho míň. Po 53 minutách. Jo no. Ty vole, proč mě stojí upgrade armor 1000, vole? Proč to mám všechno tak skurveně drahý? Nevím, asi za to, že si potom mám plat ultimátu. Chaos je od nějakýho, řekněme, pátýho, šestýho upgradeu je strašně drahý. Nevím proč, ale... Synchro, povedz mi... Jak to blbě vyvážet. Povedz mi, aký máš na botě cooldown. Na barax, ma to zaujíma. 32. Ako stále, alebo začalo ti to na vyššom a už je teraz je 32? A ti to řeknu potom.
Dobre, tak keď sa to 10 dní to povedlo, ma to zaujíma, že či zase je to tak, že len ja mám zvýšený cooldown, jak debil, a ostatní majú normálny, a zase som sabotovaný, alebo ako, o čo tu vlastne ide. Boh ma to vážne sere. Tak je to zase také, že ja mám tu vyšší cooldown a ostatní ne, tak to je na rezignáciu. Ne. Nestíhám. Teď tam mám 68. Nestíhám. A kolik ty máš? Cooldown, já 68. Hej, hej, tak to mám já. 60, no 65. Teraz mám 65. Dobre, takže nejsem len já jeba odrbaný. Jsem rád. Keď to bylo zase iba také, že mě to odrbalo, že já mám vyšší cooldown, tak jako... Kolujem bullshit. No tak, pojď, pojď, pojď. Nepoď. No konečne, znič to. Jestli ja sa poserem z toho. Vážne ti zostalo toľko HP na tom? Ako toto je neuveriteľné. Zamok na chce. Jo no, musíme to tam nachcať. No čo Adam, nejak nepušuješ Leona? Čo sa to deje? Cecha, už si za strany drahej, vole. A čo mne potom? Máš ho vypušovať. Ty serem, že je drahý. Čo si dal za upgrade? Ty lítací Nether Drakey. Sú dobrý, ale. Netetkáči. Vlastne nejaký netetkáč, ale netetká mu to. Research complete. A zase Maktejdon je na midě, no co mám rád. Ty jsou dobrý, ale myslím, že oni jsou proti hrdinům, ne? Oni jsou counter na ně. Kdo ví? Tam mají napsaný úplně. Kdo ví, co se tuto vlastně kurva děje. Já nevím, třeba Kisem by to mohl vidět, co? Já nevím nic. Na to pič. Chyba ale Kisejme. Já vím. Nech mě bej. Dobré, víš čo? Jo, já vím, co se mi snaží zničit. Jo, no. Jakože, musíme už to nějak pohnout, no. Bo tak to se nikam nedostaneme. Musím to trošku aj prinútiť, aby si viac posielal na Leona, vieš, lebo... Takže takto Leona nezničí nikdy. Aby si víc posielal. No. Já myslím, že Leon už má takovou dobrou base control, že... Já to mám všechno drahý, vole, ty vole, to je rasa na piču. Jako kdybych měl jinou rasu, tak to dám, ale protože tady je všechno drahý, vole. To je na piču. Mm. Že takto, hej, no dobré. Tak mi to znič, no. No musím, no. Ako, aspoň niečo. No to som to mi nehovor, ja som chcel, aby si zničil ešte Leona som. Preto som ti chcel aj zničiť toto dole. Leona nezničím, už jenom kvůli tomu, že ty se snažíš zničit mě. Ne, já tě nechci zničit, já tě nevím posílat z dola, já jsem ti jen chcel zničit ten dolný, aby si musel všechno posílat hore, víš. Mě o to išlo, mě išlo o to, aby tě zničit. Já tě ne. Zničím. Já nezničím z dola. Ale když jsem já ti něco prozradím, většinou když někomu zničíš barák, tak ho chceš zničit. Já mám k němu dlouhou cestu, chápeš, já, my tu máme zničenou jeho bejsku minulou, takže já mám ještě k němu dlouhou cestu, já nezničím se ten spodek. Myslíš Terryho bejs? Pokud se nebudem snažit teda zničit. Co jsi ten spodok, co nestaří. Už to mám všechno tak drahý, kurva. Neví. Už to Leon má teda vpušuje ještě stopu, no tak to je neuveritelné jako. To je vážně neuveritelné. Leone, tvoje taktika nějak vychází. Nechápem, jako, tak zase těž mám přibulý horkou, no tak čo mám robiť, chápeš? Jsi tak slabý strašně. Maximum upgrade 9.9. To, on má na range nutých má 12. Tak. Protože on je troll a trollové mají maximálně 12. No nehovor. 12. To máš no, jako nehovor. No nehovor, vážně. Vůbec jsem nepovedal teda, že já mám potrbaný horkou, ty mám to prodali.
Hele, Leone jde za tvoje taktika udělat za někoho jiného než za trolly. Nevím, jde to ještě udělat trošku za Taureny. No, za Taureny to jde. Teda Adam, ještě tvoji herovia z botu. Aj. Bože môj. Tak to nezničíme toho Leona, keď sa tu musíme ešte starať o toto. Co, že to bude ťažký, jo? Teďko. No, tak jasné, teraz ty z botu s týmto, tak čo mám robiť, chápeš? No dosť, že dotrpá. Teda som docela nízky level. To ma nezaujíma. Ale chápeš, teraz ja som musel tohto poslať tam, co mi to nepáči. Mne sa to taky moc nepáči, to co si tam poslal. No. A co s tím mám dělat tohle? Toho jsem tam vážně posílat nechcel. Jo, v hlavní budově jsou všechny upgrade hotový, co mám dělat. Akože on má stopu vypušuje, já ho nemůžem dát. Co to je? Jako, fakt ten troll je strašný bullshit. Ten na late game je úplně prdelý jako ten troll. To nedá. Já jsem z začátku dělal upgrade v taretách, možná proto. Však jasné, no já to vidím. To ti jednoducho nemôžem dať. A ešte som mal problém s mercenárkou, čiže som nemohol ísť ani na teba, ja som musel v kuse mercenárku tlačiť. Není ten Nether Drake nic moc, no, jako... Jako v pohodě, mi tady pušuje nějaký level 18 to být lepší. Od Synchra. Je to celé bída prostě, já neviem, čo mám robiť už. Som všetko skúsil, nič nefunguje. Hero už nemám. Môžem poslať hero na mid. Hero na mid, no pošli, tam já taky můžu poslat. A kysejme, že by tě to podpojilo. Tak tohoto asi tomu to padlo, hochu. Tak to není vůbec příjemný. Že? Aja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 j
A tohle navíc nějaký dlouhý survival. Ale ze hry v podstatě není, protože komp je taky pěkný zmrt. Tak já teda jdu. Tak ale ono vám nejde o to porazit kompa, ale jenom vy dva se, abyste se zničili. No to jo, no, jenomže komp na mě posílá dva hrdiny, tak to ono. A když mi posílá tam toho velkýho, kde nic nemám, tak je to docela na hovno. Už je zpátky. Aspoň na Skypeu zpátky. No okej, okay, tak ještě internet se vydebal, tak to je úplně super. No nic. No nevím, paráda. Sakra, horo. Všetko jako má být, no. Ten tvůj ogrovej skurvený velký hrdina mě tam rozšvíhá. No tak nevím, proč si poslal na mě, ale tých dvou herov, je to moc logické, ale čo už, no. Jsem si tak myslel, že však pošlám iba jeho, jdeme k tomu poslat nikoho jiného, že však... Radšej pošlám iba jeho samotného, že to by se nějak dalo zvládnout. No, že ano, nevyšlo to. Ty jsi na poslal ještě toho ultimátního, jeeeej. Když už, tak už. Jo. Aha. Bot na mě vypadal ultimátku, dobrý, mám barák dále. To je dobré, no. Jako já jsem chcel, víš, jakože by se ho potom dodrbal ještě ultimátkou, ale... Kolik máte nevím barák, to nezničím ultimátkou. Nevím, či bot bude taký, že bol schopný to tam zničit. Já jsem ho poslal, ale ten nefrit, to se mi nevyplatil, vole. Ty víš, kolik mě stojí ten kretén velký? 3025. Nakoupení many mě stojí 3450, o 500 víc než ostatní, no, tak jako... Ej, no, no, hovno. Jako pedofil, no. Oh, no, ne, já jsem to odrazil.
je v pohodě. Jako, tak jako ty jsi tam ty jsi tam měl hrdinu na level 18 a ještě z toho speciálního hrdinu ultimátního, já tam poslal jenom jednu hrdinu. Za chvíli rozebou hlavní budovu a bude to je první. To máš, bote. No, my jsme se poslat ještě jednu hned za jako další. Máš jednu. A druhou nemám manu. Spojenecký hrdina padl. No, já mám 2000, to zničím ještě. Kdy moje hlavní budova nedosáhne na ty katapulty, nedosáhne. Jsi říkal. Zkusme je ostří! Aha, my oba dva máme zničený barak se robota. Jo. Mhm. A jak potřeba zničit ty druhý, ty co doma. To jsem mal urobit já, no, ale bohužel. Já už to za chvíličku vidím, protože já už jsem se zprdeli. No vlastně zprdeli úplně nejvíc, když jsem teď už hrajete jenom do koho bod zničí první. Je zničí ten červený, no. A pojď, večkou sex. Prožij sílu ultimátky za srnej bote. Máš. Jsi to tam zbavil, jo? Jo, barak z role. Konečně. No vidíš to. Zamok na chcel. Ty bo na mě poslal na středu do hrdiny, jo. Sám to jde, ten. Ne, no jako já jsem mal, potom prachy, no. To zase nebylo až také. S prachami jsem až tak nějaký problém nemal, no. Tak lorkové jsou v ledu. Máte, že to mnou můžeš koupit jenom jednu. A u něj jedna rasa myslím, že mohla dvakrát i. Elfové. Nějaká rasa myslím, že dvakrát, že jsem mohl nakoupit dvakrát. Elfové mají, nepletej si to náhodou s tou jejich studnou? Undeady, undeady free. Právě vím, že elfové mají vylepšení tu jejich studnu, která jim dává snad na maximálním vylepšením 5 many za sekundu. Rispiny, a proč pak ty nemluvíš? On nás stráží všetkých, víš. On na nás dozerá. No, nevidíme. No ne, a co jste mu udělali, že nebo? No nevím, já jsem s ním dneska nemluvil. Ho nevidíme, ani nepočujeme. Já na strážce. Makteris Roč umřel. Tak to ne, Makteris Roč nemůže umřet přece. Právě že ti to povoluju, širší víc. O, shit, tady mi zase došli posily od Snifra, tak čau. Čau. Ahoj. Ty, proč mám na středu od něj tři hrdiny? Má tě rád? Doslova. On ti přeje, že tu bojuje se mnou, že mi tady pomáhá Leonu, šaman. No, vymrdá s nám, ale aspoň na mě nemůže útočit plnou silou zatím.
Jo, ne, to by je jebe. On ho pušuje, ty tam pošleš šamana. Co? Já jsem tam poslal šamana, když on mě pušoval, tenže... To je šaman, který zastavil synchrovou ultimátní jednotku. Synchrovou jednotku na 20. levelu. A ještě teďka tam braního bejsku. What the fuck? Můžeš mi ještě teď toho šamana? Důle, ten katapult jeho má nějaký velký... Ne, nemůžu. Nechci sundat žádná jednotka. Hmm. Aha, on už umřel. A do čeho ty katapulty střílí? Do mě, žida. Vrať se! Neprito si, ty vole, já jsem přití. On na mě poslal úplně všechny cizí hrdiny, ty vole. Jsem přití jak ta říčka. A tak. Jaká mohou začít? Můj neprý kokos bude taky tuhej. To je smola. A když jsi zabil kysej mu v náhradní. Můj bot, hej. To nebylo v pláně, víš, no. To ne. Bohužel, jako to jsem škrt. Jako survival už některá survival, hovno survival. No, chaos je nechci, chaos je krasu. No a já už bych tomu orkou poprosil, aby mi ji nedávali v kuse. Může to zotravné. Vedu, já už mám zase skoro, já mám všechny upgrade v těch věžkách, já už nemám co dělat. Já jsi randula, ne? Ne, nedělám. Něco tam jak... být musí prostě. Tanný obrát. Ale já jsem tu specializaci nikdy nenašel. To jsou ty bonusy. Já vím, že najdi tam tu specializaci, která to pomůže. A když si třeba vezmeš, že chceš mít lepší damage na Beast Riderech nebo něco takového, tak prostě ti dá bestarity a budeš mít více upgrade na bestarity. Ale to akože tam není, to není na všetky ne, jeden upgrade, to máš, vlastne tie upgrady dávajú jednu z tých vecí na ešte vyššiu úroveň, napríklad ja som mal tých šamanov tuším a tí ti dávali jednu z tých možností, čo máš v tých vežiach, ešte o jeden level vyššie ti povolili, ale nie všetky ostatné. Ja třeba mám tady bonus, ktorý mi nepovoluje nic z toho. No a tak to máš dobré. A tak ti to nepotřebuješ, ty máš toho dost. Ale za to mi to zvyšuje income, zvyšuje mi to armor a zvyšuje mi to damage. No. Ten income je ti teda hodně jako dobré, když... No, mám třeba půlka... Mám všechny upgrade a mám ještě prachy navíc. Takže jo. A sakra, někdo na mě jde. Aha, už nejde, on se otočil. No, a když jsem tam já teda zbol, tak... Hej no, škoda by si použil tak rýchlo. Podle mě vyhrává ten, kdo je použil jako naposledy. No, však já jsem si šetril, no, já jsem použil prostě jedině potom na těba, aby si mi trošku pomohl s Leonom a nechodil na mě. Na Leona trošku nepůsobili, máš, jsem má 9000 života. Tam se to dělá. Každý barák. Já jsem doufal, že když se obě dva nebudeme koncentrovat, že nějak ho dáme, no a tak už bohužel má to vydrbalo tě, takže už nemůže robit nič. Tam mám bot pochcatý, tam vidím, co robí. Já to ukončím a vy to mějte, my se uvidíme u dalšího survival chaosu. A já budu doufat, že zase dostanu chaos, protože tu rasu opravdu nemám rád. Bude to skurvej chaos. Tak čus. Yeah.